Čus, tady Bertus, máme tady další pokračování ze hry SnowRunner z modový mapy, bojový háj a dneska se vydáme zachránit nějaký ty auta. Aha, ono je nějak hodně vysoko, ty krásu, já myslím, že už jsem u něj a já u něj ještě nejsem. Ono to zhora vypadá úplně jednodušejc, než jaký to ve skutečnosti je. Tak to jsem teda zvědavý, jestli se tam dokážu vyškrábat, no ten terén tady je teda celkem brutálně napováženou, takže já to vemu tak nějak, pokud možno těma jednoduššíma úsekama. Tady se to dá hezky obklíčkovat, obět. Jo, a tamhle je. Pak to vezmem šusem dolů, hele, já mám autonomní naviják, takže když zase mě drží větvičky. Takže by to nemusel být tak velký problém. Chevy 1500, je to vůbec osobní auto Chevrolet, ty kráso. Já ti teď ani nevím, no uvidíme, necháme se překvapit, když tak si nám za trest klečet hodinu na hrášku v koutě. Jeď, vole. No, ono tam vjet, to není žádná prdel. Ale to jsem nechtěl vypnout předek. Chtěl jenom vypnout navijáka. Kde až je? Tamhle je, už ho vidím. No, není to vůbec jednoduchý ze zem dostat teda. Navíc oni mě dali blbý gumy. Hele, kocourek mě přišel, momentík. Pojď, že si zase musí vybrat tuhle tu chvíli, když zrovna si najdu čas na to, abych tady něco odjel. Jejda, počkej. No to ne, takhle. Takže takhle ho oběd. Jo, on se tam válí na střeše, jasný. Tak, ty budeš asi dost mizeným stavu, viď? No jo, už jen podle toho, jak spadnul. To nebude žádná sláva. Takže dáme ho opravit. A safra, kola. My nemáme kola, máme kola. Palivová nádrž, motor. No, to stačí. 120-150. Aha, ty kráso. Zavěšení, že by zůstalo KO. Sakra. Zavěšení 120 převodov C30. Nevím, jestli bude stačit. Asi bude muset, hele. Asi bude muset. Tak, hošane. Já ti ještě budu muset natankovat, viď? Takže dotankujeme. Takhle. A můžeme svištět. Můžeme svištět směrem dolů, směrem z kopce. No a snad tam nějakým způsobem dojedeme, že jo? Já si tě asi ještě víc přitáhnu. A můžeme jet opatrně. Hlavně se prosím tě ne... Krucina, tam je kolík. Au. Kolík, tady to bude samý kolík. Samý kolík a samý dolík, au. Trošku to pomlátíme, no, to už s tím musí počítat, že to tady nějakým způsobem bude brečet. A tak, teď byla 69 poloha. Ty kráso. Dobrý. Takže takhle asi by to nešlo. Chytni. Co je zase?
No, tak takhle ne. Takže nejdřív, ne, za ten spodní, tadyhle se přitáhnout. Čekousek. No, teď už by to mohlo jít na kola, ne? Výborně. Výborně, to se povedlo. Tady není žádná cesta, tady prostě hold musím tímhle tím těžkým terénem tady to protáhnout. Takže zase popojedem. Vzít to tady. Díra, nedíra. Jo, jo. Počkej, tady to mám do kopečka, jo, jak to. Hele, já nevím, já to beru tou nejkratší cestou zhora a nazdárek, bazárek. Jo, tak to nejhorší máme za sebou, super. Takže jedno auto budeme mít za chvilku doma. Dotažený. No tak, ty tam nedělej stojku teď, prosím tě. On má takovou radost, že je doma skoro, že už tady dělá stojky. Ty jsi to cíp teda. Tak, ještě přeď tenhle příkop, výborně. No a sahám nemůžu zase do servisu, protože stejně nemá žádný opravárenský body. Tak, no, tohle by bylo 5500 zkušeností, dvojité klaxon. A to se vyplatí, že jo, no. A já se jdu nachystat na další úkol. Tak a máme tady další úkoleček, a to takové, že Loadstara mám otáhnout Loadstarem. Tak to jsem na to teda zvědavej. Ajajaj, on mu se zase nebude chtít na kola. Jo, už je na kole, výborně, ale já ho nemám čím opravit. Já mám málo opravářských bodů, takže já ho budu muset táhnout na laně. Přestaň! Jo, přišel z domu, už chceš zase ven, ty jsi cpok. No, pozdrav hezky, tak. No. Tak tě snad slyšeli. Jo, táhnu ho. Takže, no, ale nedrcej mi do toho, jo. Opravit. Co já bych mohl opravit se 150 bodama? Kola mě určitě pomůžou. No tak prostě jaksi máme málo bodů, no. Jako nemá cenu opravovat, tak aspoň ty gumy uvidíme, snad to teda odsaď nějakým způsobem vytáhnu tadyhle na cestu a pak to musím odvízt kam. Tamhle jo. No tak si pojedu naproti s Taigou, když tak. Když to nepůjde. Hele, to tu dlouho nebylo. Vykřičníky. Máme rádi vykřičníky s rozbitých textur. Už to zase začíná. Je vidět, že to je starší mod. A že tam ty chyby jsou nějaký takovýhle. A dělá to čičoviny. No kámo, já tě nevytáhnu. Takže já to zkusím tadyhle odsaď, jo. Takže pokud tě nevytáhnu, tak bych byl pěkně krásně čoudu, ale máme náhodou na všechny 4 kolečka. Vlastně 6 kol máme, protože máme tupláky, že jo? Tuplovaný. Tak aspoň, že jsem měl ty gumy. Aspoň něco. Tak teď se přitáhneme. A já si musím dát bodíky, kudy vlastně pojedeme. Tak, dáme bodíky. Dáme bodíky, takže tady projde tohle s tím, no. Je to jasný. Cvak, jasně. Takže můžeme frčet. Jsem teda na to zvědavej.
jako celkem pochybuju o tom, že projedeme tím blátem. On má možná lepší gumy, jak já, koukám. Dochází nám palivo. Teď jsem o 3 gumy lehčí. Hledáme to asi takhle, ne? Na L-ko. Jo, a tady máme ten krásný hnusný dolík. Jo, taky vykřičníky, dobře. Tak, my se musíme vytáhnout. Abych mohl pak vytáhnout tamhle toho bobíka. Normálně si beru nákladňáky, že? Ale tak jednou jsem to taky musel zkusit trošku s vyrovnanou sílou. Že jo? Tak, já si se teď přitáhnu. Jdem. Super. Jsme v pohybu. Paráda. Ale přes tu vodu to nedám. To asi určitě ne. První naděláme ty autíčka, co tady máme v těch misích. Jo, ještě si teda dotankuju. Tankuju si, teď nevím od koho, nástaví ovodně, jo, tak on to palivo stejně nepotřebuje. Hele, teď on má plnou nádrž, jo, ale přitom, tak moment, co jsem to provedl, měl jsem dotankoval, to jsem tomu dal. No já vím, že mi došlo palivo. Jenže já jsem to natankoval do nesprávného auta. Teď mě toho plno vyteklo. Krucíš. Já si říkal, jak to, že má plnou nádrž. No, tak už vím, jak to, že má plnou. Takže jsem mi dal do nesprávného vozidla. I takové věci se stávají. Jo, pěkně to děláš. Teď mě zatlač, tak. A teď mě budeš muset tlačit tady v té vodě, jinak neprojedem. Jenže u mě tlačit nebude, to mě jasný. No uvidíme teda, jak to tady půjde. Zatím celkem úspěšně jsme v pohybu. Což se až divím, že to jede. Na to, že mě tamhle ten brzdí. A teď už asi to nepojede. No musím co nejdál, tyjo, ale tam se ani nemám čeho chytit, když bych tady zapadl. Konečná čeče, to vypadá. To ani naviják, jo, potřebuji ho dotáhnout co nejbliž k sobě, abych se vytáhl. Hele, dali jsme se do pohybu, hezký. Tomu už jsem ani nevěřil, že to vytáhnu.
To, jak se tady brodíme. Super, perfektní, jedeme, jedeme, akorát ta řeka, to nedáme, určitě ne. Jo, ta už je hned tadyhle, kruci písek. Tak to bude sranda, bude srandy kopec, to se tady budeme topit. Jo, máme tady hlubokou vodu, ano. To už jako stojíme, jo? Ta voda už mě tlačí, podívej. Ta voda má ale ukrutnou sílu. To jo. No zaber, zaber, zaber. Zaber, zaber. Tady trošku vody, no, ale to není dobrý. A to je přímo blbý. My jsme v prdeli. V prdeli jako věteli. Vypni motor. Musíme se nějak dostat ven. Pomocí navijáku. Motor to téměř odnesl. No, ale ten naviják nás asi... No, vidíme, hele. Ten šutr, no, zatracený. Hele, už je šnorchl nad vodou, takže můžeme jet. Pojď, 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 kámo. Ty krásu. Zašpraj se tam od ten balvan. S tím nehnu. S tím už nehnu. Na to potřebujeme těžší vozidlo. Takže hele, já si tam zajedu pro tajgu. Ta je kousek odsaď. To si vezmu tu druhou. Tuhle tu. Pěkně se nám to tady sjíždí teda. Kdeže to máme? Jo, tamhle. Tamhle to máme. Z tady to musím vytáhnout. Čekej, tady máme jet přes tohle. Asi ano. Ne asi, ale určitě, vole. Přestaň! Tak. Tak, kdy já se otočím, že? Ve vodě určitě nemusím tady. Musíme se otočit tady a nějak to tam tady dostat. Jenže tajgu, co oslabili, tak to stojí za huby jsme. Tak došáhnem na tebe. Celé rád bych... Jo, krásně. Jo. To je o něčem jiným tohle. To je úplně o něčem jiným. Ten půjde šutr, nešutr. OK. Fajn. Hele, díky z Old Staré
za tvoji akci Snažil ses. TG je přeci jenom lepší, je silnější, je větší, je těžší. Takže to s nás projede. Jo, jak na mě najel dobytek. Počkej, takhle ne, takhle jsem to chtěl. Tak, ještě si tě přitáhnem blíž. Ať za mnou nevleješ pod nějakou z hadru. Pojď, pojď. No, ten naviják moc silný není, no. Bohužel. Doufám. Teď jsem zvědavý, jestli mi ho nechaj, nebo jestli ho opravěj. No, asi neopravěj, to bych si musel opravit sám. No a jsme tady, koukej, tyjo, to bylo nebe a dudy, au. A tady si můžeme pak vesele dotankovat, ale děrou nádrž nedotankujeme, že ne. Tak, 7,5 750 zkušeností, výbordelně. Tohle. Tak a pak co jsem koukal, kvůli, ještě jsem se nedíval na tohle auto, ježkovi zraky, no, tak tohle co už vidím na nějakýho Urala modovanýho. Tohle to samý. A step tadyhle, no. Teď jak tam zajet, že? Mě se přes tu vodu. A celý to objíždět, aha, teď, proč bych to měl objíždět? Jenže počkej, já ho tady mám vyzvednout a kam ho chtějí dovíst? Sem. Takže to bych viděl, že bych ho odtáhl tudyma. Ale tohle auto se mi nezobrazilo v žádném úkole. Který tady čeká. To bude asi nějakým jiným úkolu. Takže tady u něj zadavač. Snad ani tak, no hele, já si tam jdu něčím přemístit. Urala, ne, protože zase jsem nechtěl tajgou přijíždět sem a nechávat tam návěs. Takže jsem si vzal toho Urala, přeci jenom jel levnej, finančně dostupný. Přestroň! Takže tady to teď konci opravit. Opravíme a opravíme stepa kola, jenom jedno kolo, to je nějaký divný, ne? Palivovou nádrž, motor. Takže tady máme ještě nějaký kola, tak. Jo, teda vytáhnout. Musíme ho vytáhnout na cestu, jako na potvoru nám zase prší, že? Bacha na ten kolík tadyhle zase. Ty brďo, hele, dneska se mě tady teda ty vykřičníky celkem solidně zbláznili. Mám jich tady až moc. Už ale bohužel lepší nebude. Což teda je opět škoda. Tak kámo, já si tě tady chytím. Vezmeme to domů tou nejkratší cestou, takže jedeme tadyhle sem. A já jsem si to zkracoval tadyhle. Tadyhle nějak to tam projedeme. Počkej, ne, blbě. Takhle. Tady. To bude lepší. Takže tam nějak to je takový nedotažený s tou cestou, takže to radši v obě z druhé strany. Tam totiž kus cesta není, tak abych se tam s tím někde nešprajcnul. Ono tady v tom lese ty cesty nejsou nic moc, přímo tragédie. Jak jsem říkal, tajgu si tam chci nechat, protože tam mám i ten návěs. Je to zrovna i docela z ruky místo. Takže kdybych tam tak měl něco vzít, tak použiju tu tajgu s tím návěsem, že jo. Tak a doprava jo, fakt doprava. Jo,
asi tě nastartuje, budeš mě pomáhat, jo? Tyjo, tohle máme vyjet, jo? To fakt máme vyjet, tohle, jo? Tak z kopečka to šlo, ale do kopečka jak to půjde. Jo. Budeme musí vyjet, tam toho už vytáhneme. Tak, no, budeme se tady zasekávat. Ten nárazník je takový docela blbej. Takový dost vystrčený dopředu. A jak je nějaká větší nerovnost, tak se s ním zasekávám. To tady teda prokličku, tamhle jsou vidět další křičníky, kde jsem měl, že jo? Taková ledabile udělaná cesta. Kušuj! Postav se na kola. Tak. No tady to vemem rovně, nevemem to rovně, on je tady špalík. Ale tady určitě doprava nezáhnu. To vemu tadyhle dolů. A nevím to tadyhle tímhle, tadyhle tou hrůzou. Ježišmarja. Kudy já to jedu? Bože! Postav se zas na kola. Teď se zase couneme. Dobrý no. Ale teď teda koukám, kam já jsem se to pro boha vydal. Jo, teď já už měl zahnout. Já už měl odbočit. Tak to jenom tudy, protože ta cesta je strašná. Možná tady v tom Borůvčí to pojede líp. Načištěme si cestou Borůvky. Byl tam kmen. Něco tam bylo. Tak hele, za dnešek 3 auta, no tak paráda, ne? Za dnešek 3 autíčka jsme odvezli. Super. Snažil jsem se držet na vanilkách, ale na to utahování auta je lepší mít něco pořádného prostě. Policie, policie, kde pak máte policejní auta? Asi jsou někde na akci. Tak, Stepiku. Jsme skoro tam. Jo, docela jsme se rozjeli, paráda. Super, hele. Jsme zděs. Tak, přijmem, výborně. Tady to si necháme na jindy. A jenom kouknu, co teda je tady na příště. Tak příště tady tohle. No, tak to je pěkná štreka. Toto asi je mu tadyhle tudy, jo. Takhle bych to viděl tudy. A tam toho pak zase z druhé strany. Jasný. A N, chybí tam K. A chybí mi tohle auto, to pak někde dohledáme. Tak jo, dneska je to všecko. Příště zase. Čus.